Allah Akbar! Allah Akbar! To je kvalita, vole. Pičo, jestli mi to mrdne do ksichtu. Ho! Funguje to. Tam by to mohlo trošku víc. Na domácí výrobu dobrý. Hofo. Ty vole, dobrý náhodou. Ty tam dole sypnul, vole. Počkej, si to ten koř nedolů. Ty vole, celkem fajné. Je to hoří dlouho, no. Ve tmě by to bylo ještě lepší. Ale fialovou barvu to moc nemá. Pak pošli na nějaký stránky, vole. Klepou se mi ruce. Kamu to jdeš? Ty bych tam otrávený. Ty ovce tam, vole. Jsou ovce. To nic, může být blíž, Jo, zahaný úhyn 12 ovcí. Je paráda. Mojí to, ne? Vem to do ruky, vole. To by krásně nebral. To je jak sopka, vole. A ty bum, ty čo. Bacha, jo, to skáče. Příště to zahrabem do té hlíny, aby to bylo jak sopka. To hoří, vole. Hafo, tam všude dým. Ty vole. Já to trošku sklepnu, no, bacha. Ne. Nech to. Bacha, já to sklepnu. Nech to. Já to ten dým stojí všude. Jo, tak jsme měli dýmovnici, vole. Já to to, vole. Já jsem to točil. Víš, tu mlhu, to je až tady večerkou, vole. Hafo, to je daleko. A nejde tam nic vidět. Proč tak dlouho? Však to chceme, ne? To zakřikl. Nic moc. Ty vole, strčíte, vole, to mám strčit, pro. No, natipl. Protože to je kolem toho obalu splašený. No, tak. To by bylo asi všechno. Panorama je rovně říct, takový výhublivý. Ne, kámo, to je nekonečný, vole. Není možný, vole. To tady to cvičí, vole. Tady. No to tam je to ještě jasno. Jo, možná jo, hej. A nebo taky ne, jo. Když se to uřízne, ale palíš to hlavně, že? A myslím, že dobrý.